Krásný dobrý den, my se společně dneska podíváme na rozmnožování živočichů. Po krátkém úvodu se budeme v tomto videu věnovat především rozmnožování bezobratlých živočichů. Když to chceme vzít takhle komplexně, to rozmnožování živočichů, tak na úvod si musíme uvědomit, jaké dva základní způsoby nebo dvě základní větve rozmnožování u živočichů můžeme pozorovat. Základem toho, co je pro mnohobuněčné živočichy nejdůležitější z hlediska genetické proměnlivosti a tak dále a dědičnosti, tak je samozřejmě pohlavní rozmnožování a různé kombinování genů, vloh a tak dále, což udržuje vlastně evoluci v chodu. K tomu, aby se mohly živočichové rozmnožovat pohlavě, musí mít vytvořeny pohlavní orgány, tedy gonády, ve kterých se tvoří gamety neboli pohlavní buňky. Pohlavní buňky jsou spermie a vajíčka, vznikají meiotickým dělením, tedy vznikají haploidní gamety, které při kopulaci se dostávají z těla samce do těla samice nebo naopak ve výjimečných případech a dochází k jejich splynutí, vzniká diploidní zygota, která se rýhuje a vlastně posléze se vyvíjí v různých formách v dospělce. Buď přes stádium larvy nebo podle typu vývoje, buď přímo, nepřímo, s dokonalou nebo nedokonalou proměnou. Právě tento pohlavní způsob rozmnožování nevede k degeneraci, potomstvo je potom geneticky rozličné, kombinují se tam, jak jsem říkal, různé vlohy a nevede to k degeneraci jako takové. Co se týče nepohlavního rozmnožování, tam samozřejmě vznikají potomci geneticky identičtí a rozmanitost nebo variabilita je nízká. Z hlediska toho, jak jsou vlastně utvořeny pohlavní orgány živočichů, kteří se pohlavně rozmnožují, tak můžeme rozlišovat takzvanou pohlavnost. Gonochoristé jsou živočichové s odděleným pohlavím, to znamená samčí a samičí pohlavní orgány jsou vlastně přítomny vždycky jenom jedny u daného jedince, pokud byl samec nebo samice, ale setkáváme se taky s hermafrodity, což jsou vlastně jedinci, kteří mají vyvinuté jak samčí, tak samičí pohlavní orgány. A k samooplození, tedy k autogamii, kdyby jedinec nechával splývat svoje vlastní pohlavní buňky, tedy svoje vlastní vajíčka, svoje vlastní spermie, dochází velmi vzácně, nejčastěji u vlastně parazitických druhů, jako třeba u tasemnic, ale velmi často dochází k tomu, že dozrávají častěji dříve vlastně spermie, to znamená takzvaná proterandrie. Proterandrie, kdy spermie dozrávají dříve v průběhu toho rozmnožování nebo uvolňují se dříve a dva jedinci, kteří se rozmnožují, tak se musí potkat, vymění si navzájem spermatické váčky nebo spermie různými způsoby a posléze dochází ke kladení vajíček. Může docházet také k proterogynii, kdy samice nebo kdy se vyvíjí první vajíčka, až posléze dochází k vývoji spermií, ale ta proterandrie je daleko u živočichů častější. Ta protogynie nebo proterogynie, jak se také někdy uvádí, se u živočichů vyskytuje, jak jsem říkal, zácněji třeba u plžů nebo hvězdic, stejnonožců, nebo u některých druhů kolíšů, ale daleko častější je ta proterandrie. Zvláštním typem pohlavního rozmnožování, kdy se líhnou vajíčka jedinci z neoplozených vajíček, tak je partenogeneze, která ale není typická jenom u zástupců, jako jsou mšice včely, kde to umožňuje i genetické určení pohlaví.
A z těch neoplozených vajíček se zpravidla, nebo u vířínků se taky s tím můžeme setkat u těch bezobratlých, tak se líhnou zase většinou samičky. Setkáme se s tím ale i u vyšších živočichů, konkrétně u plazů. Plazy mají hodně variabilní genetiku, pohlaví a způsoby rozmnožování. Třeba gekon panenský, tam samičky kladou neoplozená vajíčka, zase se líhnou samičky. A třeba ty generace, které se chovají běžně u lidí, tak tam na samečka nenarazíte v přírodě. Zatím se mi nepodařilo objevit zdroj, kde by byl pozorován samec. Je možný, že tenhle druh se rozmnožuje pouze partenogeneticky. A třeba ta partenogeneze je možná i u varanů, přičemž varani, když kladou partenogenetická vajíčka, tak tím, že mají jiné určení pohlaví než třeba savci, tak tam se z neoplozených vajíček líhnou samci. Ale dochází u nich k rekombinaci, to znamená, nedochází tam k degeneraci tak velké míře, jako kdyby docházelo třeba k tomu nepohlavnímu rozmnožování. To nepohlavní rozmnožování jako takové je typické tím, že tedy, jak už jsem říkal, vznikají genetické klony, jednotlivců vznikají tak kolonie, jsou poměrně rychlé a je typické především pro jednodušší, primitivnější živočichy, hlavně v těch vodních nebo pro vodní bezobratlé, kteří mají vysokou regenerační schopnost. Existuje několik typů vlastně rozmnožování, když se podíváme třeba na takové nepohlavní rozmnožování u prvoků, tak tam je toho spousta, je tady jenom připomenutí pojem schizogonie, tedy rozpad, kdy se uvnitř buňky rozmnoží velké množství jader a ta buňka se potom rozpadne na desítky nebo stovky dalších jedinců. Dalších jedinců může docházet přímo k dělení, podélnému, příčnému, různým způsobem vzniku koloniálních jedinců nebo komplexů. U žahavců je typické třeba také pučení, buď to vnější pučení, to znamená, kdy známe nezmara, kde dochází k tomu vnějšímu pučení a dochází k němu i u houbovců, anebo u vnitřního pučení u houbovců, kdy dochází potom k oddělování těch vnitřních vlastně poupat v uvozovkách a jejich odnesení do nedaleké vzdálenosti od toho mateřského jedince. U fisiparie zase dochází k rozpadu, kdy se vlastně mnohobuněčný jedinec rozpadne na velké množství článků, konkrétně u kroužkovců, palolo zelený třeba, tam to tělo je článkované a když se rozpadne, tak z každého toho článku může dojít k vývinu nového jedince. No a u vyšších živočichů se také setkáváme s určitým aspektem nepohlavního rozmnožování, což je takzvaná polyembryonie, kdy se vlastně rozrýhované oplozené vajíčko ve stádiu moruly rozpadne na velké množství nebo na větší množství jednotlivých embryí. Známe to u hmyzu, ale prvky takové polyembryonie můžeme najít i u člověka, kdy vznikají jednovaječná dvojčata, kdy z té jedné zygoty, která se nepohlavně rozmnoží, vzniknou dva identičtí jedinci, kteří ale předtím vznikli pohlavním rozmnožováním. U některých živočichů se setkáváme s tím, že se pohlavní a nepohlavní rozmnožování střídá, tedy takzvaná metageneze, konkrétně typická pro meduzovce korálnatce, anebo s takzvanou heterogonií, kdy dochází ke střídání partenogeneze a pohlavního rozmnožování, což je typické třeba pro korýše. No a teď už se společně můžeme podívat na jednotlivé skupiny živočichů. Vezmeme to poměrně stručně, pokud vás bude zajímat nějaký detail, můžete se podívat potom do biologie jednotlivých skupin.
Začneme u houbovců, tedy u těch nejjednodušších mnohobuněčných živočichů, kteří se rozmnožují již pohlavně. Jsou to hermafrodité a vlastně jejich pohlavní buňky vznikají v mezogle, jsou volně uvolňovány do okolí a odnášeny proudem, který prochází jejich tělem a dochází tedy k vnějšímu oplození někde mimo tělo toho jedince, nebo klidně může docházet i k oplozování uvnitř vlastně té láhve nebo tého lahvicovitého jejich těla, když nasajou ty spermie, ty buňky volně splynou, vznikne zygota, která se rýhuje a vlastně vytvoří larvu, která se označuje jako amfiblastula. Ty amfiblastuly mají různou podobu, různé vzhledy. Tady si můžete všimnout, že to je opravdu blastulu připomínající útvar mnohobuněčný a ještě ke všemu obrvený. Ta larva je pohyblivá a vlastně po tom, co se vyvine a dojde vlastně k její uvolnění do okolí, tak přisedne a vytvoří základ nového jedince. Nepohlavně se mohou rozmnožovat houby především v mírných oblastech, buď vytváří takzvané gemule, což je vlastně produkt toho vnitřního pučení, tady můžete tu gemuli vidět. Jedná se o vlastně kulovité útvary se základem nového jedince, které jsou obalené ostrými výběžky, které se mohou zachytit na křídla vodních ptáků a buď tak roznášeny po vodních plochách. No a nebo dochází k tomu vnějšímu pučení, kdy tak vznikají jednotlivé kolonie. Další skupinou mnohobuněčných jsou žahavci, kteří, jak všichni dobře víte, mají dvě tělní stádia, a to nepohlavně se rozmnožující polypy a pohlavně se rozmnožující medúzy. Může u nich docházet k rodozměně, to znamená, že se střídají tyto dvě stádia. U medúzovců dochází k tomu střídání vždycky, u polypovců zřídka, u korálnaců ještě řídčej. Prakticky dochází k tomu, že medúza, tedy pohlavně se rozmnožující jedinec, vyprodukuje spermie a vajíčka, vypustí je do svého okolí, volně v tom okolí dojde k splynutí těch pohlavních buněk, dochází tedy k oplození. Ta zygota se rýhuje a vzniká planula, což je taková obrvená larvička, to můžete vidět tady nebo tady, která se pohybuje a za příhodných podmínek si vyhledá podklad, potom co dostatečně naroste a vyživí, se přisedne a začne růst a začne se vytvářet vlastně polyp. Na konci toho polypu se vytvářejí základy vlastně malinkatých medůzek, které se postupně procesem strobilace, zaškrcováním začínají oddělovat a vznikají tak mladé malé medůzky, kterým říkáme efiry, které se zase vyživují, rostou a dochází zase k tomu pohlavnímu rozmnožování a celý ten cyklus té rodozměny se opakuje. To znamená, ta strobilace, takzvaná tedy oddělování, zaškrcování těch polypů, to je to nepohlavní rozmnožování a produkce spermí a vajíček, to je samozřejmě ten způsob toho rozmnožování pohlavního. Plus nesmíme zapomenout, že žahavci se často, obzvláště korálnatci, rozmnožují pomocí pučení, když vznikají tak obrovské kolonie. U polypovců se s tím setkáváme taky. Máme celou řadu koloniálních polypovců. Tak. Když se dostaneme od diblastek, tedy od houbovců a žahavců, k triblastikům, tak tady se trošičku vlastně to rozmnožování povýšilo, nějakým způsobem posunulo dál, protože se vytvářejí speciální gonády, tedy varlata vaječníky nebo obojetné žlázy v případě hermafroditů, a právě u nich se setkáváme s různě složitými vývoji jedince nebo vývoje toho oplozeného vajíčka.
Co se týče vývoje, tak rozeznáváme u těch triblastik vývoje dva. Přímý, kdy ten vylíhnutý jedinec z vajíčka je vlastně zmenšený dospělec a jenom se zvětšuje. A nebo mají nepřímý vývoj, tedy kdy mezi jednotlivými stádii, tedy po oplození, vylíhnutí se vylíhne larva a ta musí nějakým způsobem prodělat proměnu v dospělce. Takže u nepřímého vývoje si ta larva s tím dospělcem podobná není. Na základě toho potom řešíme dokonalou a nedokonalou proměnu. Dokonalá proměna je taková, že ta larva je tak výrazně nepodobná tomu dospělci, že se musí úplně kompletně architektonicky přestavět, aby vznikl ten dospělec. U té nedokonalé tam ty prvky podobnosti už nějaké jsou, ale zase musí dojít k určité proměně. Nejlépe si to popíšeme potom u živočichů, jako jsou členovci, konkrétně hmyz. Tady na tom slajdu dál mám rozebráno rozmnožování ploštěnců. Rozmnožování ploštěnců, obzvlášť těch parazitických, je poměrně složité. Obecně lze říct, že ploštěnci jsou hermafrodité s nepřímým vývojem, ale v případě ploštěnek, které jsou volně žijící, sladkovodní, tak tam je ten vývoj přímý, u mořských nepřímý. Mají velkou schopnost regenerace a vlastně může docházet u nich k tomu nepohlavnímu rozmnožování. A právě díky té vysoké schopnosti regenerace se ploštěnky studují, obzvlášť ta jejich schopnost regenerace, právě v souvislosti s tím, jak budeme moci třeba regenerovat tkáně i jiných živočichů a co je zatím za tou schopností regenerace stojí. Parazitičtí ploštěnci, tasemnice a motolice, mají složité vývojové cykly. Jsou to hermafrodité a tasemnice konkrétně, tedy proterandričtí hermafrodité, a ještě ke všemu u nich dochází k autogamii, protože nelze očekávat, že pokud jste parazit žijící uvnitř střeva, že potkáte ještě jednoho parazita, by docházelo k té heterogamii, ale dochází tam tedy k tomu autogamickému rozmnožování. Celé jejich tělo, vlastně prakticky u těch tasemnic, není nic jiného než články vyplněné pohlavními orgány, které potom samooplození odchází z těla jedince ven. Ty složité vývojové cykly se potom vážou také k tomu, že mají několik vlastně stádí larev, takže třeba vlastně to vajíčko, které se vytvoří v těch pohlavních orgánech a odejde se stolicí z těla ven, tak se vlastně předpokládá, že ho sežere nějaký jiný mezihostitel, kráva nebo prase. V těle mezihostitele se z toho vajíčka vylíhne onkosféra, což je první larva. Ta se potom zapouzdří, vzniká boubel, cysticercus, a ten se potom zase dostává do finálního hostitele. U motolic je to ještě navíc složitější o tom, že mají ještě více těch mezistádií, tady vidíte různé formy těch larev a mají spoustu mezihostitelů, můžou různě infikovat. Zase v játrech, kde ta motolice žijí, vyprodukuje oplozená vajíčka, trávicí soustavou se dostávají ven. Ve vodě se vylíhne larva Miracidium, ta napadá plicnaté, tady máme to Miracidium, napadne plicnatého plže, nejčastěji bahnatku, kde se změní v cerkárii. Ta cerkárie se dostává se zpátky do vody, ulpívá na naplavených rostlinách. Vyschnutím té cerkárie vzniká metacerkárie, kterou potom sežere nebo pozře nějaký finální hostitel, a zase se celý ten cyklus může potom opakovat. Může, pokud by se ta metacerkárie dostala do těla člověka, tak se může samozřejmě infikovat také. U hlístů je to velmi podobné, zase složité vývojové cykly. Máme tady třeba škrkavku, ale s tím rozdílem, že hlísti na rozdíl od těch ploštěnců parazitických jsou gonochoristé,
s pohlavním dimorfismem. Samečci mají v koláce vlastně takové vidličkovité výběžky, kterými otevírají pohlavní otvory samiček a vlastně přenášejí spermie do pohlavního otvoru samičky, tedy jedná se o jakýsi kopulační orgán. Samečci jsou menší, drobnější, tady můžete vidět u té škrkavky. A produkuje extrémní množství vajíček a pokud se infikujete nějakým hlístem, tak se infikujete zpravidla větším množstvím právě proto, aby mohlo u nich dojít k tomu rozmnožování. Často jsou tady potom i třeba srostlí nebo přirostlí k sobě, třeba srostlice trvala a tak dále, tak dále. Takže hlísti napadají, jsou to parazité, kteří napadají živočichy ve větším množství právě proto, aby mohlo u nich dojít k tomu rozmnožování. U kroužkovců zase se setkáme s různou variabilitou, tak třeba mnohoštětinatci, moští, tak to jsou gonochoristé, kteří se rozmnožují tím, že zase dochází k mimotělnímu oplození v rámci vypouštění gamet do vodního prostředí. Vzniká obrvená larva, která se jmenuje trochofora. Tady můžete vidět už na obrázku, je to taková obrvená larva, často může vypadat různě, oni ty trochoforové larvy, ty jsou poměrně rozšířené u bezobratlých a ještě se s ní můžete setkat i u jiných skupin. A dochází tedy k nepřímému vývoji, ta larva přijímá potravu a pak se promění v toho dospělce. U mnohoštětinaců se ale daleko častěji setkáváme právě s tou zmiňovanou fisiparí, tedy rozpadem jejich těla na jednotlivé články, jak už jsem zmiňoval toho palola zeleného. Opaskovci, to jsou na rozdíl od mnohoštětinaců hermafrodité, ale nedochází u nich k samooplození. Vyměňují si v průběhu rozmnožování spermie, to znamená zase je tady určitý náznak té proterandrie. Po oplození ta vajíčka kladou především žížaly do kokonů nebo i pijavice do kokonů. Pijavice je přilepují na vodní rostliny. U žížal se prostě ty kokony v tom rosolovitém kokonu, který produkuje právě ten opasek, schovávají do vlhké půdy. Jinak stejně tak zase u mnohoštětinaců i u paskovců, ale u mnohoštětinaců víc pozorujeme tu vysokou schopnost regenerace. Mnohoštětinaci toho přímo využívají při té fisiparě. Opaskovci, tam nemůžete rozsekat to tělo asi na více kusů, ale může, pokud správně je po, nebo pokud dojde poškození toho těla, tak vlastně ta část s opaskem může dorůst a zregenerovat se. Další skupinou jsou měkkýši. Měkkýši jsou samozřejmě různorodou skupinou. Plži, zase suchozemští plži, jsou hermafrodité s přímým vývojem, takže to je konkrétně hlemíšť. Moští, ty jsou hermafrodité s nepřímým vývojem, mají larvu, kterou označujeme jako veliger, můžete ji vidět tady na obrázku, dost významně a má tady nějaké základy, připomíná svým vzhledem trošičku toho měkkýše, ale pořád je to takový zvláštní útvar. U mlžů zase se setkám s tím, že jsou to gonochoristé s nepřímým vývojem, mají parazitické larvy glochidie, které můžete vidět tady, které se zaklesnou na žábrách ryb a sají krev. No a hlavonožci, to jsou gonochoristé s pohlavním dimorfismem, poměrně znatelným. Samičky jsou větší a samci mají takzvané hektokotylové rameno, což je tady ten útvar v detailu, což je útvar, pomocí který zavádějí spermatofory, tedy váčky spermí, do plášťových dutin samiček, to znamená zase, dochází tady k přenosu spermí.
U členovců je to samozřejmě hodně variabilní, já se to pokusím nějakým způsobem na závěr našeho videa shrnout. Samozřejmě detaily o rozmnožování bezobratlých pavoukovců, korýšů a vzdušnicovců můžete nastudovat jednotlivě jenom tak z toho, co bych vypíchnul. Pavoukovci jsou gonochoristé s pohlavním dimorfismem takovým, že většinou jsou samičky větší a vyskytuje se u nich pohlavní kanibalismus, to znamená samička po dobu toho, co se stará o nakladená vajíčka, o kokon, který tvoří, o který pečuje, tak nepřijímá potravu tak, aby získala energii pro tu péči, tak sežere samečka. Mají přímý vývoj, tady můžete ten kokon pavoučí vidět. Většinou se o něj starají, třeba u sklípkanů ho nosí ten kokon neustále v chelicerách a pedipalpách a vlastně brání ho a nemůže přijímat tu potravu. U korýšů, u nižších korýšů se setkáváme s nepřímým vývojem, mají larvu, která se označuje jako nauplius, můžete vidět tady na obrázku, a ty nižší korýši se velmi často rozmnožují také partenogeneticky. Vyšší korýši mají většinou přímý vývoj, to znamená, nemají přítomnou larvu. Výjimkou jsou kraby, kteří mají nepřímý vývoj a larva je zoea, kterou můžete zase vidět tady na obrázku. No a u vzdušnicovců tam ten nepřímý vývoj je u nich jasný. Ten nepřímý vývoj dokonce je nám pomáhá rozdělit do dvou velkých skupin. Holometabola, což je hmyz s proměnou dokonalou, a hemimetabola, hmyz s proměnou nedokonalou. Co se týče holometabol, tedy dokonalých proměn, tam vždycky z vajíčka nakladeného se vylíhne larva, která se vyživuje, potom se zakuklí a dochází vlastně k rozpuštění, částečnému rozpuštění jejich tkáně a přestavbě celého toho jejich těla v dospělce, který potom se vykuklí a už vypadá jako dospělec. U těch nedokonalých proměn máme tady třeba rovnokřídle, tak tady se líhnou jednotlivé nymfy nebo nymfální stádie, jednotlivé instáry, které jsou podobné, částečně podobné tomu dospělci, ale například nejsou schopni pohlavního rozmnožování a nemají vyvinutá křídla. No a jak už jsem zmiňoval, objevuje se tedy partenogeneze nebo střídání partenogeneze a pohlavního rozmnožování, tedy heterogonie, především u mšic. Ta partenogeneze je typická taky u jiných druhů sociálního hmyzu, jako jsou mravenci nebo třeba včely. Tak, to by byl základní přehled rozmnožování bezobratlých. Pokud máte nějaký dotaz, výtku, připomínku, budu rád, pokud se s ní podělíte v komentářích, a u dalšího videa, kde se budeme tentokrát věnovat rozmnožování obratlovců, se těším na slyšenou.